Lucie Mazáčová nám předvádí 13letého koně po hřebci Pinot Grigio a ze strany mámy je to potom Karbit. Já to tam odchytáte do vody. Čas 75:43 a bezchybný výkon. A jako poslední se připravuje Alena Vránová. Uvidíme, jak to je Lucinka zrychlí. Kdyby scválala, babo. Cválej trochu! Nezvedej ho. Toč. Toč, už uveze. Cvičí, ty vole. Kdyby ho nechala natáhnout. Čas 60. To se to Vendefána jsem přitlačil. Člověk chtěl si do prdele a druhý předjel. Takže on byl zvyklý na těch špičkách, když toho nečistro rychlost. On je takový koníček, on to potřebuje a ona jezdí rozumně ta holka. Kluci jsme dnes již s Petitem viděli v předcházející soutěži. Žili ale moc pomalu. A já jenom připomenu, že se jedná o 13letého koně a když se podíváte na jeho výzor, tak v něm se nezapře otec Pinot Grigio, kterého jsme viděli v sedle s reprezentantem Zdeňkem Žílou. A ze strany mámy je to potom Karbit. Koník to pěkně je, on je to dobrý kůl, ona začíná letos poprvé, víš, začíná teprve. To jsou vlastně první jeho ficka. A ona ještě není nějaká ne. Ona pokud loni, letos, a Minářová. teď to vyřešil za tebe. Ale Luci, jedem, život! Jsme v druhé fázi. Kurva, ty chrápe, vole! Jo, to je dobrý kůl. Jo. Jo, já si myslím, že stojí. On z místa. To tady